ale bambuláčku i v žirafě moc líbilo, rozhodla jsem se, že ho sem vezmu znovu, ale tentokrát. Tentokrát jsem si na něj připravila takový menší prank. To znamená, že si z něj malinko vystřelím. To bude švanda a budu k tomu potřebovat tohle nalepovací oko. Tak pojďte se mnou. Pšt. Mám tři míčky, červený, žlutý a zelený. Červený je jako jablíčko a kutululu. A žlutý a zelený je. Yeah! Hurá! Čau, bambuláčku. Ahoj, Kájo. Co to máš na čele? Kde na čele? Tady. Kájo, co tam mám? To by vyrostlo na čele třetí oko. Ne, já mám jenom dvě očička, Kájo, nemám třetí oko. Máš, kdy to vidím, že máš na čele tři oči. Nemám, Kájo. Máš. To není možný. Máš tři oči, bambuláčku. Tak ukáž. Vidíš? Já, pomoc, já mám třetí oko, pomoc. Co to je? Pomoc, já mám třetí oko. A nespapal se něco špatného, bambuláčku? Kájo, nespapal. To nevím, jak se ti to stalo. Já mám třetí oko, Kájo, pomoc. Mamo, co se to stalo? Co to je, Kájo? Tak nepláč, vždyť já jsem si s tebe jenom vystřelila. Co vystřelila? To je nalepovací oko, podívej. Yeah. A teď mám taky třetí oko. Kájo, Kája má třetí oko. Děti. To Káje nedaruju, to její třetí oko. To byla teda legrácka. Dívejte se na všechna videa na náš kanál Kája dětem. Příště já jí tam udělám legrácku zase na ní. To bude ale švanda. Bambuláčku. Ano, Kájo, co se děje? Víš, na co jsme zapomněli? Na co? My jsme přece nevyhlásili tu soutěž o ty naše dva krásné hrníčky. A jo, tak jeho nemřekni, kdo to vyhrál, A vítězem se stává fanfára. Větka Němcová a Nelinka Poláková. Gratulujeme! Na e-mailovou adresu soutěž@kavajproduction.cz nám pošlete vaše adresy. A my vám tam hrníčky pošleme. Mějte se, bambulkově. Ahoj!